Takže čau lidi, dneska si natočíme videjko o novém update. Úkol bude získat 2 děti, ale ne do 5 dnů, to jsem se spletl, ale do 10, protože by to bylo moc těžké jinak. Tak no. Tak já už nás to napoje do hry a jsme tu. Jak jsem vám chtěl říct, že teďka jsem dodělal level... Počkej, dej like a odběr. 3 u Cyborga. Nevím, kolik bude dávat teda. My tam dáme mapu. Dřevo. Tak, doplníme to. Tak. Uděláme mapu. A natěžíme si tak dřevo. Necháme se kamarád. Já se všimněte. Ještě jedno dřevo, půjdeme to doplnit. Stačí to? Já to vystačí. Yes. Ještě teď 2 dřeva a půjdu prozkoumávat. Tak. A hlavně běž. Takže dám střih. Tak, jsme tu. Jdem nahoru. Jastka. Kucák. Má. Kucák má. To je jedno. Tak, vezmeme Broken Fan. Další. Aku. Tady Old Radio. Když tohle a běžíme domů. Ještě včas to tam budem. Já jsem úplně zapomněl vykraftit tu mapu. Tak. A když na tohle videjko dáte 3 lajky, tak prozradím věc, jak získat 17 gemů. Jo, není to moc, ale tak pořád lepší než nic. Možná se vám to hodit na nějaký klasy. Není to tolik, ale pořád vám to něco přebyde. OK. Takže lajkujte. Tady toho nemám rád, protože jak se rozběhne, to je otravný, když dávám bapter. No nic. Ježiši. Nic. Jedno. Tady trohla. Docák jest. Čiži bočík. Kámo. Zítra natočím video v 15:30 a bude to, no prostě, ne, natočím video, udělám soutěž. Když na tom videu budou ty 3 lajky, tak kliknu ten kód na 17 gemů a tak. Ale když tady bude 10 lajků, tak hádejte, co se stane. Udělám soutěž o lavaku, která dává 22 miliony a 100 000. A za mě je to dost, no prostě pro mě je to fakt dost. Tak. Yes. Takhle.
vezmu si Good Eggs a Spear. Tak. Budu prozkoumávat. Je to like odběr určitě. Je to zadarmo, tak proč ne? Jdeme, ne. Otevřeme si čestku. Schválně mi řekněte, co si myslíte, že tam padne. Napište mi to do komentářů. Tak pojď. Easy. Gun jsem ještě neviděl. Co si vlastně kraftí taková ta věc jedna? Byla to helma nebo ne? Já nevím, to je jedno, já se potom podívám. Ale určitě to vezmu. Já to mám poprvé. Pojď. Wildfire. O nic. Wildfire je docela v midu. Jakože nemám oproti tomu nic, ale tak je to asi nejhorší věc. A bum. GG. GG noob. OK, to bylo rychlý. Poté, co si myslíte, že padne? Chvilka na pěkný. Kam zase ten totem? Napište mi do komentářů, k čemu to je, já to nechápu. Do seku to nemůžu vzít, tak k čemu to je? Fakt, napište mi to. Sakra, ale mám hunger. Lidi, já snad chcípnu. Dobře, pojď, prosím. Jo, lidi, on mě zachránil úplně. Fuj, tak já jdu dom. Já se potřebuji najíst. Já mám střech, jak budu doma. OK, jsem doma. Nažiju se. Tady mám ty škorpionové věci. Tak, kámo, kolik jsem toho přinesl? No nic. To doplním teďka, vole, že jo? O, skoro. Jak skoro, že jsem prostý. Já se občas přeřeknu. Co je tady? OK. To hnedka doplníme. Ještě jednou, dejte to jako odběr, je to zadarmo a snažíme se dosáhnout 3000 odběratelů, protože v tomhle počtu se odhalím. A to přece chcete, ne? Že jo. Tady. Se ještě najím trochu. Tak. Full. A jdeme. Další den, nebo prostě až udělám to, co chci, tak půjdu pro dítě. Nechoď na mě. Počkej, tak to mě se zajímá, kolik budu vlastně dávat. A dávám úplně stejně. To nevadí. Ani nevím právě ani jakoby nevím, co ten level 3 dělá, ale OK. Pořád dobrý. Tak k sobě. Jedna. Hop. Hop. Dobře. Takhle se to nejlíp zabíjí. Poté, co si myslíte? A kamo, k čemu je pořád ten totem? Kamo, na co já fajtím? Jak to vylezl?
dobrý. A bum. Yes. Ty. Tady bude ta česká, že jo? Yes. Pojďte, co si myslíte? Za mě Sword. Pojď. Alsak. Ten je mega dobrý. Protože ten Infralsak. Já vám to ukážu hnedka. Já vám to totiž úplně asi nebudu vysvětlovat. Ale ukážu vám to. Jo, to, že když zabiješ tady. To nechci, já chci to maso. Když dojedu, půjdu prostě proti tě. Já stejně dám na ránu. No nic, netrefil jsem se. Když to vezmete, tak je to upečený. Super, že jo? Já vím. Tak. Klíček. Děcko a čestka. Tak. Potom rychle půjdeme pro druhý a to už bude naše challenge splněna. Takže tak. Ještě potěším nějaký dřevo. Tak. A jdem dom. A sem. No, to už je žel. Takhle. Půjdeme vykraftit crafting. Jsou tady ty mimozemšťané. Doufám, že mě nezabijou. Aby takže bylo hodně v háji. Tak, crafting. Vezmu beer trapy. Několik, ať zabiju ty alfa vlky. Já se fakt nechci zabít. Píse. Mimozemšťané. Kde pak? Alfa, kde jsou, sakra? Podle mě budou někde tady. Tady, yes. Já to viděl. Yes, mají tam tu velkou věc. OK. Můžeme se trefit teďka CZ. Yes, asi vezmu. Tak, pojď. Hodnice už mám. Ale za to železo děkuju. To samozřejmě. Teď půjdeme pro další dítě. Tak. Dáme to tam. Vykraftíme sundial a kompas. Takhle. A ještě uděláme bedku. Bed prostě postel. To neumí angličtí, tak je to postel. Ale myslím si, že všichni z vás anglicky umíjou. Tam tudy. Takže tak. A vám ukážu, až tam budu. Počkat. Ještě tady jsou mimozemšťané. Běžíme je vyfotit. To jsou strašně easy.
Tady je nějaký blueberry. Ale to je vlastně tenhle. Já jsem na něj úplně zapomněl. Ty kráso. Já úplně zapomněl, že je ve hře. No, tak mám málo, takže jsem bandáž. Nechceme chcípnout. Ještě máme nějakou misi. Já si jen bez Reagana. OK. Aspoň si ho vyzkouším. Teď to bych mohl dát takhle. Takhle. A takhle. Je to by šlo možná? Jo, to by šlo určitě. No to dělám, jak možná. Si to vyzkouším, co je silnější. Jestli laser kanon nebo ray gun. A potom to bude ten můj laser kanon. Jedna. Protože proč je tady jenom jeden? Aha. OK. Není tady jenom jeden. Cože? Tady seš. Oni jsou všechny stejný. No, dáme tady. A toho si nechci. Tak. Ještě jsem tady fotil alieny, to je jedno. Tady jsem už dal trapky. Já jsem získal z alienu a toho taky. Teď jdeme na ty boky. Tady nalákám. Kde jsem? Tak. Pozor. Tady se opět 4 hity. Já si S. Jo. Lidi, já už mám 11. den, ale to nepromenete, že jo. Prosím. Prosím, dej odběr, protože s tímhle videem jsem si dal fakt práci. Díky.